Doufám, že stejně velký potlesk si zaslouží i další verbíř, kterým je Dominik Berčík. Co je důležité, on je strážničan, takže je domácí, je to druhý strážničan, který se vám představí, ale hlavně je to úřadující stárek. Pojď za námi. Takže za ten rok, co nosí kroj, co stárkuje, tak k tobě ten kroj doslova přirostl. A hlavně díky tomu si zvolil i písničku, a to Já jsem stárek, svobodný. Jsi svobodný? Zatím jo, tak snad už dlouho ne. Galánku a je tady? Kde? Máva, galánka máva, bez prstínku, snad se brzy bude třpitit. A tobě velký potlesk. Thank you.